Hele. Je černej nějaký. Bacha na vlasy. Bábo, mlč. Fuj, to smrdí. Já to nevidím. To je bolivá záda, ale pěkně dlouhá půjčka. Ještě něco chytne to úplně. My jsme to tady uklízeli, co? Hledaj formu. Hej, Bobe! Konečně jsme našli úrodnou půdu. Co to bylo? No, ty Tome, to je to paráda. Bobe, to kdyby jsme nerazili na rok. Tento rok byl úplně špatný. Ale Tome, ten lov je zbytečný, nemyslíš? Ty vole, Bobe, co to je? Co to je? Tady se z něčeho čoudí. Já už jsem měla přímo Tome, ukáž! Nevím, pojď tu běží. V životě jsem to neviděl. hele, je to místo nějaký povědomí. Já ti nevím. Nezdá se mi to. No, jak tak koukám? No, už si vzpomínám. O tomto místu se mi jednou v noci zdálo. Nádherná krajina, zelený třpitivý pažit, zaplněn milými a hodnými lidmi. Už jsem v obraze, vzpomínám si. Cože? Milými a hodnými lidmi. To se ti asi zdá nějaký blbej sen, ne? Nebo ti došlo pití vlahy, co? Ne, počkej. Opravdu, to je přesně ono, jako v tom snu. Vidím to úplně přesně. Hele, tam někdo je. Nějaká paní. A vypadá to jako šéfová tohle teplýho sudu z jídle. Jo, ty myslíš tu osobu s bílými vlasy, rozloženýma rukama? Je to ona? Je to ona, ukažte si na ní. Co obstarává tenhle teplý sup, z kterého se rozleží vádí do celého kraje? To vypadá na paní vedoucí, co? Nemýlím-li se. No Bobe, asi se nemýlíš. Slyším ze vzdáleného davu, jak na ní volají. Teto! Je to ona, teta vedoucí. A veselé si zpívá. Já jsem vedoucí, já jsem king. Meeting, briefing, brainstorming. Rád bych vám dal nabídl. Si váš beefsteak as soon as possible. No, Bobe, já ti nevím. Ale nejsme mi náhodou tak utábořený u toho známého kiosku. Vzpomínáš? Vzpomínáš na ten minulý rok, jak tu vládě vládnou světí? Hele, já myslel, že ten kiosek už dávno lehnul popelem. Jak to říkali kámošové Maulové. Konec světa, nebo jak to bylo s těma ponorkama a hrabama? Kde pak, Bobe? Já jsem zaslechnul od Keltů, že tu vzali naše holky šikovný. Od Keltu, jo, nesplet se. No hele, je to nějaká velká osada. Teda rodina. Jak oni se jmenujou? Jo, Procházkovi. Jasně, mladý říkal, že to holky zvládnou. Jo, mladý. Pozor, to je teďka pan provozní. Se svou asistentkou. A veselý vítaj hosty v kiosku. Pojďte všichni dovnitř. Pozvěte si všechny známé. My vám dobrou radu dáme. Nebuď právě otvíráme. Prodáváme. Vyděláme. Co kdo chcete? Tak to máme. Co nemáme, objednáme. Všechno známe, všechno víme. Poradíme, posloužíme. No teda, Tome, to jsou mi změny. Z jednatele klubu je pan provozník. A z naší kulturní referentky, která začala fungovat, je najednou taky paní provozník. To jsou novinky. A tím to nekončí, Bobe. No, jsou to další změny ve výboru. Máme nové posily. Brigádní referentku a kulturní referentku. Jo, tu brigádní referentku, která jde ve stopách bývalého referenta. To ty fošny už jsou. Já bych si typnul možná i vsadil, že ne. Asi nikdy nebudou. To všechno vzal už dávno čas. No, co ta nová kulturní referentka? To je jako kdo? A jedna poučová moderátorka, jako ní jednou mladej pronesl. Jo, už vím. Ta furt vysedává na tribuně s drinkem v ruce. A když ji náhodou jde pití, tak foukne do vouzely nebo něco pronese. To je přesně ona, no. Tak co vede fanklub. S Léňou Poštou, Zůzou a dalšíma, no. Hele, a taky jsem slyšel, že technicko-hospodářský referent vyměnil vypínač na záchodě po půl roce.
No Bobe, to jsou teda zprávy. Vypínač vyměnil, ale není tam žárovka. No to tak jednou bylo, když si mi to chtěl rozsvítit. Tak to bouchlo. No prosím, pak si kopit nikde. No ty Tome, představ si, já na třídních schůzkách potkal Říďu, ne? Ze školky, ne? A ona jako tam hrozně machrovala, jako jak to je fotbal, štve, samý party, samý pařby. A řekla, Kseně zavřela přívod vody, no. Je to pravda. Já to cítím, víš, až jsem. No tak odkud mi trvá, nevím. Voda teče, no. Vodu pijou žáby, pivo starý báby, my pijeme rum. Je mi zima. No Tome, a víš o tom, že se děly změny u těch našich děvčat? Že by další změna trenéra, jaký všude včas víkend. Ale prosím tě, nebuď na něj tak přísnej. Víš, jak to zpívá Hanička Zagoru? Nevím. Na věky zůstane pouze čas, neuvěřím, že je pravda věčná. Po noci ráno, že přijde zas a na nebi slunce ti svítí. No jo, Kája musel z kola ven, začal objíždět vesničky, kul pikle, dodržoval přísný pitný režim, který se musel katem. Přesně. Ale Bobe, já bych si dovolil říct, že tato změna byla devčatům ku prospěchu. Přišel tréňa Perníka a ty holky se opět dotkly balónů. Teda Tome, ty máš bystré oko. To asi ty nový brýle, co? Ty přinesli malonové, ukáž. To bych už špinavý očí. Máš pravdu, Bobe, od té doby jsem jako strýč. I to, co jsem dřív neviděl. No. Jo, co teď vidíš? Co je novýho? No hele, třeba, představ si, ta děvčica z Václaváku si zbalila svý pišvestek a putovala krkem na Václavák a 2 litry v prdeli. Cože? 2 litry alkáče prý? Naštěstí ne, blázni, to by nepřežili. Počkej, a ona se jako vrátila z té australské džungle na tento zářící pažit. To by se utekla? Nevím. Ano. Je to smutný. To víte, no, naše tukarská tráva se nebalstí australská. A víš, co je na to nejlepší? Že za ní hned běžel jak z batíčkem. Co na to říct? Tak je to společné. To byla totiž taková moc nepříznivá situace. No, co si budeme povídat, no. Příznivá situace to teda nebyla, no, ale víš jak. Jedeme dál, země se točí, jedeme dál, hráčky jsou pryč. A kdo teď bude honit míč? Máš míč. Hele, pak jsem ještě zahlídl rozhorčenou kapitánku, která byla prosit u blaníků, aby vyjeli blaniští rytíři, že pinďable z hondů si nechala dát ruku do pazouří, nebo ruku do sáří, nebo pazouru do sáří, že ji nemá kdo chytat. No kecej, a jak to dopadlo? Co si pamatuju, tak kluci už hodně dlouho z blaníku nevěli. Vyslali Bohuž tentokrát. Jsi se zapal? Ale Bohuž prý poslal poštovního holuba do Plajan, prodání. Ta sedla do svého tmavomodrého ohře a přijela. No kecej, tak to je úplně konečný příběh. Ty vole, Bube, víš, na koho my jsme zapomněli? No to mě to netuším. Přece na tu, jak ona vypadá, taková blondýna, něco jako, kde je tamhle ta, vidíš jí, jak ty svítí hlava. Taková, akorát, že měla ten nos trošku jako i polámaný, já ti nevím. Jo, vzpomínám. Ty asi myslíš tu karatistku namachrovanou, ne? To se už nemohla tady víc dokonalit, ne? Jo, to je ona, Bube, přesně jak to říkáš. Říkali, že prý sedí na lávce tamhle za kopcem, jak se to tam jmenuje ta říč? Bolnice tuším. Ne, to ne, ďáblice přece. Jo, takhle, v celé svou duši ďáblu, jo. Jsou prokletý, upsali duši ďáblu, lejstra krvaví, dokázat to můžou. Rej jejich tělo ochabnul a slábnul, ale už si bohužel nepomůžou. Hej! No tak to mé, vládli jsme to i bez těch pražských, to jsme za lepším. Tak určitě. No a co ty s tady sáčkem? Jak na tom holky jsou? Už se to nějak jednotí? Já si myslím, že holky byly, až jsou jednotný pořád. Prý nějaké pařící akce budou
A zaslechl jsem za bukem, že i Ačku byly nějaké nové změny. Máš to tam? No, co já vím? Tak tady byly nějaký změny kvůli balený vodě. No, změny. Rozepře. No, trošku větší rozepře. Já ti říkám, já ty vody tahat nebudu. Ty vody tahat nebudu. Prostě ty vody já tahat nebudu. Tady vody já prostě tahat nebudu. A vody tahat taky nebudu. A Prosím tebe, to mi dost, co to plácáš? vody Ty tahat se nebudu. naučil na ruštinu nebo Nebudu je počtu tahat, běží? No ty vody tahat nebudu a nebudu. Tak se dám na vojnu, to řekla paní provozní. Trenérovi juniorovi a byl oheň na Oj, na střeše, jo. to. A co koupí nových dresů jen pro ten ženský tým? To je asi stejné nedohlednu, co? No, co nové drezy? Vždyť to jsou všechny přece společně, ne? Řekl to junior. Jo, tak jo. Koupě tu proběhla, ale nových kanonýrů. No jo, tmavý a světlý hamboří, tmavý rybář, světlej solista. No a jak se jmenuje ten další předák z hor? No přece Augusta Domča, ten blondětý taxikář, slunečník mu říkají naší borci, co jsem zaslechl. No tak tomuhle říkám teda kanonýři. Ale vždyť ty góly střílí pořád mladý. I přesto, že ho tam kaučové nešpě a junior staví na pouhých 15 minut. Bobe, já jen zírám. Co si všechno událo za ten rok, co jsme se tu neukázali. No, a proto bychom si všichni měli společně zaspívat. Pušte to dál. Já si Cože si zaspíváme? No, ještě jak jsem měl hrát. To taky nehraje, ale Zase. Je to pořád svý, co? To nefunguje. Pojďte o to, každý sedí, dneska rozbité. Počkej, jsou, jste. Děkuji. To bylo.